Tady je cesta dolů. Dobrý den. Není žádný zábradlí. Tady je to strašný pro lidi, kteří se tady chodějí. Jo. Dívejte, jak se děti padají tady. No, tady se nedá chodit. A tady je normálně bez zábradlí všude. Tady taky chodí lidi na autobus. Jo. Tamhle autobusový nádraží. A tady taky chodí lidi dolů. Z kopce. Nemají čeho chytit. Plus. Tady je cedule. Chodník se v zimě neudržuje. Teď mi řekněte, na co to potom je udělaný. Jo. Kdyby tam dali zábradlí, ani to tady není. No. Děti se tady, jo, vyklouzají, jo, to je lipenský kramolík, jo, druhý, sportovní reportérka. Margita Stehlíková z Věčný.